Tak, zdravím vás lidičky, dneska tady jsem opět z thajského serveru, kdy už se neděje nic na našich, tak jsem se koukl na thajský. A momentálně tady sbírám Shooting Star, což je drop z Monster. Momentálně jsem v téhle lokaci. A Shooting Star je teda event, kde, nebo počkej, Shooting, tam byl Shooting? Jo, sbíráme Shooting Star, ale jmenuje se to Lucky Star, neboli šťastné hvězdy. Každopádně je to event, který byl skoro spuštěn po těch eventech, co tady byly, ten New Moon a Full Moon, jo, po těch dvou eventech, to tady začalo běžet, je to jako celkem super, že když skončí prakticky dva eventy, tak tady dají další event, s tím, že musíte sbírat tady ty Shooting Star a z toho máte šanci na drop tady těch věcí, což asi nejlepší je fakt ta esence destrukce nebo ta červená barvička. Každopádně, tuhle mapu jsem prošel tady zatím jenom takovým jenom bloučkem a padly mi zatím tři ty Shooting Star. Každopádně tady tohle jde, ta Shooting Star jde získat i z PvPčka. Koukal jsem, že za výhru v duelu jde jedna a za výhru v 3v3 myslím tam byly dvě. A za prohru jedna. No ale prostě každopádně to PvPčko se tady vůbec nechytá, takže to nemá cenu ani zkoušet, jo. A jako super, prostě další event, který prostě hráčům něco přinese a udrží je delší dobu ve hře. I kdyby to zavedli ti Němčouři tady u nás, tak by to nebylo, myslím, špatné. Dobrá, tak já zkusím projít celou tu mapu, uvidím, kolik nazbírám těch Shooting Star a pak to otevřeme a uvidíme se, kouknem na to, jaká je šance toho dropu, nebo velikost toho dropu. Tak jo, zatím. Tak a mám tu další dvě Shooting Star, které vypadly z divočáku, které tu zabijím. Jak jste si všimli, už jsem level 21, už jsem povýšil zase a za chvíličku jsem zpátky. Tak, jsem back. Prošel jsem celou teda tu mapu. S tím, že jsem konkrétně našel 10 Shooting Star. Takže, je to podobné jak to hvězdné zlato, jak běžel u nás ten event, akorát tady ty odměny nejsou zase takové velké, ale zase nevadí, aspoň nějaké, že jo. Tak, jdeme se teda kouknout, co dostaneme z těch 10, z té mapy. Je, to můžu dostat i nějaké takové normální temy, jo, 138, modré. To je zatím nic moc teda. Koule. Zase modrá. Opasek. O, barvička. A nezru. Je, to můžeme dostat jiné barvičky než jenom červenou. Dobře. Potion. A elixir zlosti. Tak super. Prostě dobrý event, jo. I ty barvičky padají. Škoda, že nepadla esence destrukce, no. A tak evidentně barvičky můžou padat jakékoliv, no, tak to je super. No, teď ještě nemá asi cenu nic obarvovat. No, každopádně doufám, že jste si tenhle menší eventík v thajském serveru užili a já se s váma loučím, mějte se, ahoj.